V červenci roku 2014 došlo ve městě ke změnám v parkování v centru a jeho okolí. V současné době se radnice zabývá hledáním řešení problémů, které vyvstaly po 12 měsících provozu parkovacího systému. Přibližně rok nemohou řidiči v centru Ústí nad Orlicí parkovat bezplatně tam, kde to dříve bylo možné, pokud tedy na parkovištích našli pro své vozidlo místo. Podle starosty Petra Hájka se hlavní cíl zavedení městského parkovacího systému podařilo naplnit. Hlavní přínos je, že se doprava v klidu v těch příslušných lokalitách sklidnila a že parkovací kapacita tak, jak jsme si představovali, je regulována. Řidiči by pochopitelně za stání svých automobilů raději neplatili, ale mnozí vítají, že po změně systému bývá na parkovacích plochách více místa. Není to však pravidlem. Někdy jako je tady dost opravdu těch aut, že se zaparkovat nedá, jo? Že člověk musí opravdu hledat, nebo teda jet tadyhle nahoru k tomu, k té perle. Že jo? Mě to celkem vyhovuje. To je v pořádku, jinak se platí těch, ale nesmí to být 50 korun, jak to někde třeba bývá, že jo, těch 10 korun si myslím, že je v pohodě. Ne všichni vidí situaci podobně. Mnozí raději odstaví svůj vůz v místech, kde je možné stát bezplatně. Vznikají tak nově přetížené lokality. Podle průzkumu města se jedná o ulice Žižkov, Vicenova, Družstevní, Mazánkova a Retigové. V těchto lokalitách vnímáme, že nám naopak ta doprava v klidu narostla a začínáme tu situaci postupně řešit. V současné době se uvažuje o dvou variantách řešení. Buď se tyto lokality spoplatní, anebo naopak se přemění do lokality, kde bude umožněno zastavování pouze a parkování samozřejmě pouze vlastníkům nemovitostí nebo těm, kteří v těchto lokalitách mají sídlo firmy. Motoristům, kteří by chtěli parkovat zadarmo, by tak k odstavení jejich vozidla zbývalo parkoviště v areálu bývalé Perly. V budoucnu mají vzniknout i další plochy. Po dokončení rekonstrukce ulice TG Masaryka zde vznikne cirka nových 30 parkovacích míst a i tato lokalita ve své podstatě odlehčí tu přetíženou situaci. O eventuálním rozšíření placených zón a případné úpravě režimu stání v ulici Na Štěpnici by se mělo rozhodovat až po dokončení rekonstrukce ulice Tomáše Garrigua Masaryka. K tomu má podle plánu dojít do konce letošního roku.